Ve své hudbě kombinujete prvky jazzu, rocku, popu, různé elektroniky a všech dalších stylů, jste tím hodně známý. Je vůbec nějaký hudební styl, který je vám úplně cizí, který byste nemohl dělat? Je to trochu ironické, že právě v některých jazzových oblastech mám největší rezervy. Nikdy jsem nebyl ryze jazzovým hudebníkem. Nepustil bych se například do nějakého opravdu rychlého bebopu nebo moderního jazzu. Znám spoustu lidí, co to umí velmi dobře a možná, že bych to jednoho dne mohl umět taky, kdybych dostatečně trénoval. Ale moc dobře vím, jak mají některé ty skvělé věci znít, když je někdo z mých kolegů umí doopravdy zahrát, takže se do toho opravdu nehrnu. Na druhou stranu, když se věnujete jazzu obecně, dává vám to poměrně velkou šanci pracovat i s jinými žánry. Spousta muzikantů, která se věnuje třeba populární hudbě, má bohatou praxi právě z jazzu nebo gospelu. Je to skvělý bod, ze kterého můžete odstartovat vaši hudební kariéru, ale jak říkám, sám bych se paradoxně bál sáhnout po nějakém složitějším jazzu. A je právě tato kombinace jazzu s jinými hudebními styly cestou, jak tento žánr udržet mezi mladými lidmi oblíbený? Často se totiž mluví o tom, že klasická hudba nebo jazz to budou mít v budoucnosti hodně složité. Rozhodně to nebyl můj záměr. Jako dítě jsem byl hudební nerd a vlastně jsem jim pořád. Omlouvám se, že vás přerušuji, ale co to znamená být hudební nerd? Mohl byste to nějak vysvětlit? Trávil jsem víkendy na různých bazarech s deskami, pořád mluvil o nových albech, dělal si vlastní mixtapy a hudbou prostě žil. Stejně jako je někdo nadšený do fotbalu a je fotbalový nerd, někdo je vědecký nerd, tak já jsem prostě hudební nerd. A právě díky tomu, že jsem objevil jazz skrze tuto nerdskou cestu, tedy přes hip-hop, sbírání desek, starých triček nebo fotek, tak jsem se nikdy nesetkal s něčím, co by mi přišlo zastaralé nebo nedostatečně vhodné pro mladé. Nemusel jsem vyrůst v době Rolling Stones, abych věděl, že jsou Rolling Stones skvělí. Stejně tak Robert Johnson nebo Bach. Bach je přece také skvělý. Takhle prostě přemýšlím, takže to míchání žánru je pro mě naprosto přirozené. To, co jsem na jazzu vlastně vždycky oceňoval, je, že se nikdy moc nesnažil být populární. Muzikanti, kteří příliš touží po slávě, mi vždycky přišli nudní. Z jazzmenu jsem vždycky cítil, že jim nijak moc nezáleží na tom, aby byli slavní, ale prostě jen chtějí dělat hudbu, protože je baví. A já chtěl být spíš jedním z těchto lidí. Lidé po celém světě vás znají nejen díky vaší autorské tvorbě, ale také zásluhou řady coververzí populárních písní jiných interpretů. Kde se ve vás vzala obliba k této disciplíně? Myslím, že používání slavných písní jako základu k vlastní improvizaci je trochu součástí DNA všech jazzových muzikantů. Mám pocit, že to tak částečně bylo vždycky. Občas je to ale hodně složité, protože v moderní populární hudbě se často používají třeba jen 2-3 akordy. Písně, které coveroval například Louis Armstrong, byly výrazně harmonicky komplikovanější, ale to neznamená, že moderní popové písně nejsou dobré. Vezměte si třeba I Can't Feel My Face od Víkenda. Moc akordů nemá, ale rytmicky i textově je to velmi zajímavá píseň. A mě vždycky bavilo takové skladby rozebírat na kousky. Je to vlastně stejné, jako když se někdo zajímá o stará auta. Také ho baví stroj rozebrat, znovu sestavit a projet se v něm. Právě na základě vašich cover verzí se vám kdysi začal říkat Sinatra v teniskách. Nikde jsem nenašel informaci o tom, jak vám vlastně toto označení vyhovuje. Jste s ním tedy spokojený? Miluju Sinatru a miluju tenisky. Jediná věc, která mi na tom tehdy asi vadila, je, že jsem nikdy nechtěl být nostalgický umělec, ten, co si nasadí měkký plstěný klobouk a oblek a dělá, že je od Sinatry z kapely. Takhle jsem to nikdy necítil. Navíc teď už mi není 20 let, tak mi ta přezdívka přijde vlastně trošku směšná. Ale úplně chápu, proč to někoho napadlo. Když vidíte kluka v pytlovitých kalhotech a keckách, jak zpívá tyhle starší písně, tak vás to asi napadne a je to vlastně docela vtipný příměr. Ptám se kvůli tomu, že zvlášť tady u nás v Česku, kde je hudební trh značně menší, se kapely nebo interpreti často přirovnávají ke kolegům ze zahraničí, že se říká například, to jsou čeští Arctic Monkeys. A ne vždycky se to těm daným interpretům po nějakém čase líbí.
Dokud vás se přirovnávají k umělci, kterého máte rádi a uznáváte ho, tak na tom, myslím, není nic špatného. Ale žádný umělec se není rád v nějaké stále konkrétní škatulce a chce být svým způsobem osobitý. Já třeba proto moc nečtu, co se o mě píše v novinách nebo na sociálních sítích, takže se Sinatrou jsem už asi v pohodě. Živé verze vašich písní jsou často velmi odlišné od těch studiových. Například píseň Don't Give Up On Me jsem na internetu našel v několika různých úpravách, že z ní vznikaly v podstatě další nové písně. Proč to tak je? Baví vás dělat cover verze i vašich vlastních skladeb? Určitě. Je to podle mě jedna z věcí, kterou jsem měl společnou s Amy Winehouse a také jeden z důvodů, proč jsem s ní tak vycházel. Oba jsme hráli vlastní písně, ale nahlíželi jsme na ně jazzovou optikou. Samozřejmě se může stát, že tu píseň publiku zkazíte, že si někdo přijde poslechnout píseň, co zná, a vy ji zahrajete v nerozpoznatelné podobě. Přesně na to jsem se chtěl zeptat, jestli to vašemu publiku občas třeba nevadí. Záleží, jak daleko v těch změnách zajdete. Základ té písně jsem se vždycky snažil nechat. Byl jsem třeba na pár koncertech Boba Dylana a měl jsem tam občas problém poznat, jestli hraje Like a Rolling Stone nebo ne. On je taková legenda, že to nikomu nevadí, ale myslím si, že jsem svoji píseň nikdy nepředělal tolik, aby nebyla k poznání. Navíc to obměňování může fungovat jako signál, že na píseň nezapomínáte a nechcete, aby se oposlouchala nebo vás nudila. Je to podle mě fajn, když skladbu lidi poznávají a zároveň slyší něco nového. Živá vystoupení jsou od toho, aby i ty písně byly živé. Když hrajete naživo jen pár kytar, možná zpěv a trochu bubnů, tak tam není žádné nebezpečí nebo adrenalin. A myslím, že právě to publikum potřebuje. Do Prahy jste měl přijet s deskou Taller už před 2 lety, covidová pandemie, ale vystoupení několikrát přesunula. Tato deska je navíc vůbec první, která se skládá čistě z vašich autorských písní bez převzatých skladeb a bez coverů. Proč jste ryze autorskou desku nahrál až téměř 20 let po svém debutu? Hodně jsem objevoval svoji osobnost nebo svoji rodinnou historii. V té době to bylo asi něco, co jsem potřeboval. Chtěl jsem toho hodně říct a použít cizí slova se mi zdálo nedostatečné a cítil jsem, že bych tím to album zradil. Zpětně si ale myslím, že by to tolik nemuselo vadit, protože když dělám covery, tak vždycky s pocitem, že jsou to mé vlastní písně. Bral jsem to celé asi moc vážně, zvlášť teď po těch 2 letech pandemie a vedle aktuální ruské invaze na Ukrajinu to vnímám tak, že jsem přikládal velkou váhu něčemu, co jí ve skutečnosti nemělo. Ale bylo to zřejmě to, co jsem v tu dobu chtěl říct a zároveň to nijak nepřekombinovat. Když zmiňujete Ukrajinu, řada umělců teď vzhledem k současné válečné situaci ruší své koncerty v Rusku. Někteří lidé to podporují a jiní zase tvrdí, že politika, byť se jedná o válku, do umění zkrátka nepatří. Jak to vidíte vy? Jak to vnímáte? Já osobně žádné koncerty v Rusku naplánované nemám, ale je to velmi těžké, protože v Rusku žije spousta lidí, která za to bude platit, i když za nic z toho nemůže. Během těch 42 let života jsem se naučil, že většina věcí nemá jedno jasné řešení, ale v tomto případě jde o jasné porušování lidských práv a mezinárodního práva. S dovolením se vrátím ještě k albu Taller. Během těch 2 let jste totiž už stihl vydat 2 další desky, jednu s vánočními písněmi a ještě takové kompilační album For the Love, které vyšlo před pár týdny. Které album tu tedy vlastně nakonec představujete, když jste vlastně vydal 3? Koncerty, které jsem odehrál během posledních 6 nebo 8 měsíců, byly takovým kaleidoskopem celé mé kariéry. Hraju písně ze svého debutového alba i z toho nejčerstvějšího. Možná zahraju i vánoční písně a nevadí, že je květen. Bude to výběr z toho, co jsem vytvořil během posledních 20 let. A co mi přijde zajímavé, je, že řada lidí, co na moje koncerty chodí, mě sleduje celou tu dobu. Znám spoustu kapel, u kterých lidé znají třeba jen
první, druhou nebo třetí desku, ale já to chápu tak, že lidé, co mě sledují, znají většinu mé tvorby, takže mi to dovoluje hrabat se ve starých skladbách a vytáhnout cokoliv mě napadne. A těším se, až to tady v Praze udělám. Dočetl jsem se, že vaše první album jste vydal v podstatě své pomocí a celkem vás stálo jen něco okolo 500 liber, což je pro orientaci částka, za kterou by se v současné době nenahrála ani předehra jedné písně. Je v něčem toto období, kdy člověk hraje v klubech pro méně lidí a úspěch není tak velký, v něčem lepší než současná popularita se všemi halovými koncerty a cenami? Je to asi jen jiné. Myslím si, že jsem se jako muzikant nijak moc nezměnil. Jsem pořád zvídavý, pořád mě baví hrát a pořád mám ten dětský entuziasmus a jsem jen asi lepší muzikant, než jsem byl předtím. A čas od času vlastně pořád hraju i malé koncerty. Ano, hraju v halách a na velkých festivalech, ale pořád nepohrdnu ani klubem. Občas si i jen tak sednu k pianu a hraju někomu jinému. Je to tedy ta koncertní rozmanitost, které si hraní pořád užíváte? Podle mě určitě ano. Jsem podle mě spíš ryzí muzikant, než nějaká popová nebo rocková hvězda. Prostě jen miluju hraní a každý projekt, který dělám, mi doufám, prodlužuje kariéru, zajišťuje to, že na mě budou lidé dál chtít chodit a dává mi možnost hrát s jinými hudebníky. Aby to, co dělám, dávalo smysl, musím to dělat s entuziasmem a entuziasmus získám tehdy, když tomu, co dělám, věřím. Když děláte hudbu kvůli úspěchu nebo penězům, tak to samozřejmě fungovat může, ale daleko lepší je prostě to dělat od srdce. Jinak se člověk na pódiu nudí a tím pádem se nudí i publikum. Hodně hudebníků říká, že jazz je jeden z mála hudebních stylů, který musí hudebník během kariéry pořád objevovat. Je něco, co jste vy třeba až donedávna nevěděl o jazzu a teď jste to zjistil? Každý den objevuju nějaké nové věci, je to nekonečný projekt a to je přesně to, co je na hudbě skvělé. Není tam žádná konečná, jedině snad ta časová. Je těžké mít dostatek života na to se všechno naučit. Jednou za 3 týdny chodím k učiteli na piano, který mi vždycky ukáže něco nového a řekne, když to budeš cvičit rok, 9 hodin denně, tak se to možná naučíš dobře. No a na to já už s dětmi, ženou a placením účtu nemám čas. Ale je velká radost vědět, kolik se toho člověk může ještě naučit. Studium je velký dar, kterého bychom měli využít, když můžeme. A já na pianu objevuji nové věci každý den. Mockrát děkuji za rozhovor, bylo mi ctí se s vámi potkat. Bylo mi potěšením, rád jsem vás poznal. Brzy se v Česku uvidíme.